Dobrý den. Zatím jsme se bavili o výkonových spínacích součástkách a teď je potřeba se podívat, k čemu jsou vlastně dobré výkonové elektronice. Ty spínací výkonové součástky se používají v měničích, které si zanedlouho vyjmenujeme, a ty měniče slouží k regulaci střední nebo efektivní hodnoty napětí na zátěži. Proto si především musíme připomenout, co to vůbec je střední a efektivní hodnota napětí a proudu a trošku si upřesnit vědomosti oproti tomu, co znáte ze základu prvního ročníku. Začněme hodnotou efektivní, jak je definována. Vzpomeneme si na základy z druhého ročníku. Efektivní hodnota napětí je číselně rovna stejnosměrnému napětí, které má stejné tepelné účinky na odporové zátěži. To znamená, pokud do žárovky pustíme 230 V efektivních ze zásuvky, tak bude svítit stejně, jako kdybychom do ní pustili 230 V stejnosměrných. No a ona sinusovka, která nám tu žárovku rozsvítí stejně, jako to stejnosměrné napětí 230 V, tak tato sinusovka má maximum někde u 325 V a pro sinusovku se počítá jako odmocnina ze dvoukrát efektivní hodnota, čili vrchol je na odmocnina ze dvoukrát 230. Platí to ovšem, jak zanedlouho zjistíme, pouze pro sinusovku. Jak je to se střední hodnotou? Střední hodnota je fyzikálně definována množstvím přeneseného náboje. To znamená, střídavé napětí, nebo obecně periodické napětí, má střední hodnotu číselně rovnu stejnosměrnému napětí, které přenese za nějakou definovanou dobu u neperiodických a za periodu u periodických průběhů stejné množství náboje. Takže když budeme mít třeba naši známou sinusovku, tak jakou asi může mít střední hodnotu? Tak v kladné půlvlně přenese nějaké množství náboje. V záporné půlvlně tento náboj projde opačným směrem, takže za celou periodu nepřenese náboj žádný. Z toho vyplývá, že střídavé průběhy, které mají symetrickou kladnou a zápornou půlvlnu, ať už je sinusová nebo není, tak mají střední hodnotu vždycky rovnu nule, protože za periodu nepřenesou žádný náboj. A teď k tomu trocha matematiky. Tak představme si, že takhle v čase máme nějakou funkci průběhu proudu, třeba takovouhle. Řekněme, že toto je její perioda T. Tady je nula. A tady je okamžitá hodnota proudu. Takže tato funkce je nějaká I je funkcí času. Tak. A střední hodnota, já to zkusím odhadnout, je třeba někde tadyhle. Takže toto je střední hodnota napětí a proudu. Označuje se indexem AV z anglického average. A řekněme, že ta střední hodnota IAV bude tady. Tak, když bych si vzal tento červený obdélník, který si tady vyšrafuju, tak jak spočítáme jeho plochu? To je pro čtvrtý ročník střední školy, myslím, dost základní záležitost, to znáte už někdy ze čtvrtý třídy základní školy. Plocha toho obdélníka se vypočte jako A krát B, v našem případě jako IAV krát velké T. Co reprezentuje fyzikálně ta plocha? No tak co je I krát T? I krát T rovná se Q, čili známe zase ze základu prvního ročníku, že náboj se vypočítá jako součin proud krát čas. Takže tato plocha, červená, reprezentuje náboj Q rovná se IAV krát T. No ale pak si tady uděláme ještě zelený šrafy a to vyšrafuju tenhle ten průběh. A co je tohleto? Tak ta zelená plocha pod tímhle tím
průběhem. Reprezentuje také náboj. A je to náboj přenesený tím naším proudem s funkcí i, malé i. Takže tyhle ty zelený šrafy Q se rovná. A jak se vypočítá plocha pod křivkou? No tak to víme. V relativně nedávné době plocha pod křivkou se vypočte z integrálu jako integrál od nuly do t z malého i dt. Čiže to je plocha ta zelená. No a jestliže ta červená čára má být střední hodnotou té zelené křivky, no tak musí platit, že červené Q rovná se zelené Q. Takže mohu psát, červené Q je IAV krát T se musí rovnat integrál od nuly do T z malého IDT a z toho podělením T získáme tu střední hodnotu proudu IAV se rovná 1 lomeno T integrál od nuly do T z malého I dt. A tohle je zcela univerzální vztah pro střední hodnotu, který platí vždycky. No pokud bychom v tomhle tom výrazu to vynásobili odporem, tak velké IAV krát R, tedy střední hodnota krát R, se musí rovnat 1 lomeno T integrál od nuly do T z malého I krát R dt. No ale I krát R je proud podle Ohmova zákona, takže UAV, tedy střední hodnota napětí, rovná se 1 lomeno T integrál od nuly do periody T z okamžité hodnoty napětí dt. A toto je střední hodnota napětí na odporové zátěži, v podstatě nebo obecně střední hodnota napětí, která platí pro libovolný průběh. Jen tak mimochodem, tohleto je v podstatě popis aritmetického průměru spojité funkce. To znamená, že to bude platit pro úplně jakékoliv písmenko. Tedy i pro výkon malé p se určitě musí rovnat okamžitý, teda střední výkon velké p, se musí rovnat tady ten integrál z malého p okamžitého výkonu poděleného periodou. Takže střední hodnota napětí a proudu se vypočte podle tohoto univerzálního vzorce. A nyní se podívejme na efektivní hodnotu. Někdy se značí bez indexů UI. Pokud chcem zdůraznit, že to je efektivní hodnota, tak tam ale nebudem používat ten index F, EF jako efektivní, ale zkusme si zvyknout na mezinárodní výraz RMS, root mean square, což je anglicky efektivní, pardon, RSM, root mean, RMS, takhle. I, RMS. I na měřících přístrojích, které měří skutečnou efektivní hodnotu, najdeme pojem true RMS, neboli pravá efektivní hodnota. Takže jak spočítat efektivní hodnotu? No my víme, že my víme, že výkon se rovná URMS krát IRMS. Zdůrazňuji, platí to pouze na odporové zátěži. Jo? Také mohu použít tady na ten proud Ohmův zákon a napsat ten druhý výraz, který se nám bude hodit lépe, URMS na druhou lomeno R. Ale tohle to je střední výkon, to není okamžitý výkon. Ten střední výkon obvykle nepíšeme, to RMS píšeme jenom P, ale velké P je míněn střední výkon. No a střední výkon se ovšem také musí rovnat 1 lomeno T integrál od nuly do T z okamžitého výkonu DT. Takže toto je okamžitý výkon.
No a tím pádem si tyhle dvě věci dáme do rovnice, ještě tenhle ten výkon upravím 1/T, integrál od nuly do T a malý výkon mohu napsat, že okamžité napětí na 2/R, protože tohle je to malé P. Tak, a teď už nám nezbývá, než dát do rovnice tohle a tohleto, takže to udělejme. Takže tady ten výraz se rovná tomuto výrazu. Teď bych tohle R, protože je to konstanta, mohl vyhodit před integrál a tím R to vynásobíme obě strany rovnice. Vyjde nám U na druhou, tedy U RMS na druhou, se rovná 1/T, integrál od nuly do T z malého U na druhou DT. A teď musíme tady to odmocnit, takže celou rovnici obě strany odmocníme a vyjde nám, že U RMS se rovná odmocnina z 1/T, integrál přes periodu z druhé mocniny okamžitého napětí. Tak. A máme univerzální vztah pro výpočet z efektivní hodnoty napětí na zátěži. Možná si z druhého ročníku pamatujete, že znáte nějaký vztah mezi efektivní a maximální hodnotou. Čili pro harmonické napětí tedy U rovná se UM krát sinus omega T platí, a nějak jste si to odvozovali ve druhém ročníku, nevím už jak, platí, že UM rovná se odmocnina ze dvou krát U RMS. A tedy opačně, že U RMS se musí rovnat UM lomeno odmocnina ze dvou. Tohle to víme, ovšem zdůrazňuji, tohle platí opravdu jen a pouze pro sinusový průběh. To znamená, kdybych vzal náš vzorec, URMS rovná se odmocnina z 1/T, integrál od nuly do T s U na druhou DT. Teď bych musel dosadit, za T bych musel dosadit 2π, za U na druhou bych musel dosadit tadyhle ten výraz, proměná pak nebude T, ale omega T, takže by se to muselo rovnat 1/2π, integrál od nuly do 2π, což je perioda sinusovky. A tady by muselo být malé U na druhou, což je velké UM. Krát sinus omega T D omega T. Pokud bychom vyřešili tento integrál, já ho tady teď řešit nebudu, tak bychom se měli dostat tadyhle k tomu výrazu UM lomeno odmocnina ze dvou, takže si to za dobrovolný domácí úkol můžete vyzkoušet. Tuším, že pokud je tady, a já tady už vidím chybu, tady je malé U na druhou, takže tadyhle samozřejmě tohle musí být na druhou. A jakmile máme sinus na druhou, tak myslím, že je na to metoda per partes, tu jste měli někdy na konci třetího ročníku, takže dobrovolný domácí úkol. Kdo mi ho dodá, dostane malou jedničku. Tak vyřešte tenhle ten výraz a dostanete se tadyhle k tomu. Ryze na závěr u něčeho, co si můžeme hned teď zkontrolovat. Pokud bychom měli obdélníkový průběh, a já už koukám, že mám plnou tabuli a že už se nevejdu, takže si to budu muset smazat. Pokud bychom měli obdélníkový průběh, jaká by měla být jeho efektivní hodnota?
Řekněme, že tadyhle je perioda T a tadyhle je napětí U a tadyhle bude napětí minus U. Tedy symetrický obdélníkový průběh. Střední hodnotu má zcela zaručeně nula. Jakou má efektivní hodnotu? Tak zkusíme bez výpočtu. Efektivní hodnota je rovna, číselně rovna stejnosměrnému napětí, které vyvolá stejný činný výkon, tedy které stejně topí a svítí. Pokud po první půl periodu nám to topí jako na stejnosměrné napětí U a v druhé půl periodě to topí jako stejnosměrné napětí minus U, tedy jsme jenom to topné těleso přepólovali, tak to znamená, že v té druhé půl periodě to topí úplně stejně jako v té první. A tedy, že to pořád topí, jako kdyby tam bylo stejnosměrné napětí U. Takže zdravou úvahou jsme usoudili, že efektivní hodnota ryze obdélníkového symetrického průběhu je přímo rovna jeho maximální hodnotě U toho obdélníka. Zkusíme to odvodit přes tu naši rovnici pro kontrolu. U RMS se musí rovnat. Jsou tam dvě konstantní funkce, takže to musí být odmocnina z 1 lomeno t a tady musí být integrál od nuly do t půl z napětí u na druhou dt. Já to dám takhle do závorky. Plus ta druhá funkce od t půl odtud potud do t z minus u to celé na druhou dt. Takhle. No, uvidíme, co z toho dostaneme. Tak, 1 lomeno T si to necháme, takže stále odmocnina 1 lomeno T. Minus U na druhou je to též jako plus U na druhou, takže tadyhle máme vlastně integrál z konstanty, integrál z DT rovná se T neurčitý. Takže tadyhle bude, to U je konstanta, to U na druhou vyběhne to před integrál. Takže to U na druhou krát funkce T od nuly do T půl plus minus U na druhou je také U na druhou a funkce T bude tentokrát od T půl do T. Zkusíme, jak to dopadne dál. Teď tady mám nějaký divný závorky. Něco mi tam nesedí. Takhle to musí být. Jo. Ne, to už nemusím. 1 lomeno T. No a tohle U na druhou krát T půl minus nula. Plus U na druhou a tohle T minus T půl. Takže si asi nejspíš vytkneme U na druhou. A teď mi došla i ta druhá tabule. Zkusím to dostat do tohohle řádku, snad se vejdu. U na druhou vyhodíme ven, takže to je odmocnina. Odmocnina z U na druhou je U. Tady máme odmocninu z 1 lomeno T. A tady sčítáme T půl plus T půl. A T půl plus T půl je T. Takže tady ty Tčka se nám vykrátí. A zjistíme, že to je odmocnina z jedné, je jedna, takže se to rovná U a můžu dvakrát potrhnout. Čili vidíme, že opravdu vyšlo napětí U, tak jak jsme úplně na začátku předpokládali. To bylo jenom tak pro kontrolu, že ten vzorec funguje. Takže snad si od teďka budeme pamatovat, co to je střední a efektivní hodnota. Budeme to potřebovat právě v měničích, kterými se budeme zabývat příště.
Děkuji za pozornost.